So, guys, vítejte v dalším videu. A teďka, OK, to už fakt vážně. Co dělat, když se změní plány? Stane se něco, s čím jste nepočítali, OK? Je to blbý, ale zvládneme to, guys, zvládneme to, my to dáme, že jo? Proto jsem tady. Takže, co vám chci říct? Nesmí vás to vyvíjet z míry. A to je nejhorší. To je nejhorší, že vy nevíte, kde se stane, jestli to bude přes zprávy, anebo IRL. Důležitý je být pořád v chillu, pořád být nad věcí, pořád ti to musí být fuk. OK? Protože vyšilovat není sexy, guys. Vyšilovat není sexy, guys. OK, je to pěkně odporný a jestli se znáte jenom chvíli, jak to bude ještě horší, vole, takže to nedělejte. OK. No, každopádně. Prostě změní se plány a vy tu změnu podpoříte. Řeknete, tak si to užij. V pohodě, super, v klidu, mě to vůbec nevadí, já si to udělám sám, jo. V pohodě, řeknám, hele, mně se líbí vlastně úplně jiný kluk a jo, tak dělej si, co chceš, tak já si můžu najít další 10 holek takových jako ty, jo. Prostě úplně mega milé, usmějte se na ní, jo, to dobře, jo, užívej si to, super. Jo, nesmí to znít sarkasticky, fakt to musíte i cítit, že to je dobře a mít takovou mentalitu, protože reálně, když ta holka ve vás bude mít podporu a bude vidět, že se nemusí bát říct nějakou změnu, tak o to vás paradoxně bude mít víc ráda, jo? Takže, jestli máte spolu domů nějaký plán, nevyjde, tak to, že vy se z toho nezblázníte, tak je mega hot. Takže to dějte, guys, mega doporučuji. Bye.